Tak, zdravím své spolužáky, tentokrát už 6. otázky. Výškoměrná měřická síť, trigonometrické měření výšky objektu, lesnický výškoměr a trigonometrická nivelace. Na našem území České republiky máme v současné době jediný pevně závazný výškový systém, a to je výškový systém Baltský po vyrovnání. Na obrázku můžeme vidět výchozí bod, od kterého se tento výškový systém měří, a je to vodočet v Kronstadtu, od kterého vlastně tento systém vychází. Tady se stabilně měří hladina Baltského moře a nějakým způsobem se průměruje. Od tohoto bodu se vede dlouhý nivelační pořad až k nám do České republiky, na základě kterého vznikly základní body výškového systému. Na území České republiky vzniklo 12 základních nivelačních bodů. Od těchto bodů se nadále zhusťovala síť nižšími řády. Na obrázku můžeme vidět bod prvního řádu v Lišově, malý kousek od Českých Budějovic. Jak jsem říkal, od těchto bodů se síť dále zhušťovala, a to takovou mírou, že průměrná vzdálenost bodů v extravilánu, tudíž nezastavěném území, je přibližně 1 km a v intravilánu, v zastavěném území, asi 0,3 km. Každý nivelační bod má takovýhle svůj papír s údaji. Můžeme zde vidět název tohoto bodu, mapu toho bodu. Zde vpravo dole můžeme vidět jeho souřadnice v SJTSK a máme tady i nějaký popis tohoto bodu. Místopisný popis, zlatá koruna, dům, číslo popisné 58. Stav a stáří objektu, značka 0,4 metrů nad zemí, zachovala omítnutá kamenná stavba z roku 1920. Samotný bod je pak stabilizován takovouto hřebovou značkou, a to konkrétně na horní bod této značky, tudíž tady. Na tento bod se pak postaví nivelační láď a měří se od ní. Trigonometrické měření výšky objektu jsem zpracoval už v jednom předchozí videí, a to konkrétně při měření výšky stromu, takže vám semka zase dám výstřižek toho samotného měření. Každopádně to trigonometrické měření výšky samo o sobě spočívá v tom, že se změří svislý úhly, vzdálenosti a na základě zákonitostí trojúhelníku, pravoúhlého trojúhelníku konkrétně, se tato výška dopočítá nepřímou měřickou metodou. Tak, můžeme se vrátit k naší úloze se stromem. Jak pomocí teodolitu a pásma změřit výšku stromu? No, nejdřív si můžeme odečíst výšku našeho přístroje. A pásmem můžeme změřit vzdálenost bodu, na kterém jsme vycentrovaný, k tomu stromu. Jo, řekněme, to bude třeba 10 metrů. Jo, šlo by to udělat i laserovým dálkoměrem nebo tím optickým dálkoměrem, ale řekněme, že máme pásmo a nebudeme si to dělat složité. Pak můžeme vzít přístroj. A zde máme jasný vodorovný úhel. A my budeme cílit na špičku toho stromu. Tak. Tím změříme tento úhel alfa a bude třeba 30 stupňů. No a teď máme všechno, co potřebujeme k vypočítání výšky tohoto stromu. Zde bude logicky pravý úhel. Zde můžeme a nemusíme dopočítat 60 stupňů. Tak a teď je samozřejmě víc způsobů, jak to spočítat. Šlo by to sínovou větou, taková osvědčená, klasická, jednoduchá, univerzální, dá se použít na všechno. Tak zde ji můžeme vidět. Je jako jednoduchý. Spočívá to v tom, že strana
Máme tady 60 stupňů a stranu, která zasvírá 10 metrů, takže by to bylo 10 lomeno sinus 60. Musí být rovný a naší neznámý najítí, kterou svírá úhel 30 stupňů, x lomeno sinus 30. No, pak to upravíme, vyjádříme si z toho naši neznámou. 10 krát sinus 30 lomeno sinus 60. No, to bouchnu kalkulačky. Vlastně svádí k použití geometrických funkcí. Máme tady a známe stranu přilehlou a neznáme protilehlou obvěsnu. A tady ty dvě hodnoty figurují v tangencu. Poměr délky protilehlé odvěsny k délce přilehlé odvěsny. Takže tangens alfy, což je 30 stupňů, se rovná protilehlá x lomeno 10. Co můžu upravit? X rovná tangens 30 stupňů k10. No, bouchnu do kalkulačky. Tak, zde můžeme vidět, že mi to opět vyšlo 5,77 metrů. No, jsme stejný výsledek dvěmi různými metodami. Dobrá, ale teď v tuhle chvíli jsme si teda spočetli, řekněme, tady tu výseč toho stromu, kam cílit ten dalekohled a vodorovnou. No a v tuhle chvíli musíme ještě přečíst tu výšku toho přístroje. Takže výsledná výška stromu bude x plus výška přístroje. Lesnický výškoměr, tato technologie mi byla teda doposud neznámá, tudíž jsem si nechal pomoct od ČEDu. Tady napravo můžeme vidět asi, jak ta mašinka vypadá a zde si můžeme přečíst, jak funguje. Postavíš se do známé vzdálenosti od stromu, například 20 nebo 30 metrů, přístrojem zamíříš na patu stromu a pak na vrchol, výškoměr z úhlu spočítá výšku pomocí trigonometrie. Můžeme vidět, že jsou nějaké starší, optické a novější laserové, které už tento výpočet dělají automaticky. A k čemu se to používá? Odhad zásoby dřeva, plánování těžby a tak dále. Tady zajímavost, zkušený lesník dokáže s výškoměrem změřit strom během pár sekund s chybou jen pár desítek centimetrů. Ta chyba, jen pár desítek centimetrů, je teda pro geodetické měření ne jako nějaká malá zanedbatelná, tudíž se to v geodézii nepoužívá a asi právě proto by byl doposud tento přístroj neznámý. Tak, trigonometrická nivelace, to je pojem, pod kterým úplně přesně nevím, co si představit, ale předpokládám, že to je nivelace, tudíž nějaké srovnávání terénu, které se dělá trigonometrickou metodou. Tudíž měření svislých úhlů, tudíž ne nivelačním přístrojem, ale například teodolitem nebo totální stanicí. Asi by se to dalo použít, kdyby byl hodně členitý terén, tak spočítat nějaké terénní úpravy. Tak, pro ukázku, kdybychom měli nějaký takhle hodně členitý terén, ale jsem to přehnal, tak by ty nivelační pořady byly neefektivní. Jelikož bychom museli hodně často přenášet ten nivelační přístroj, aby jsme se dostali zároveň do těch zorných polích těch přístrojů vzájemně. Jo, že bychom tady to měřili třeba na 30krát. A nebo kdybychom si vzali totální stanici, nebo například ten teodolit, tak bychom trigonometrickou metodou
změřili to převýšení, ale by nám se vznikl nějaký ten pravý úhel, jo, je to tady špatně nakreslený. A spočítali bychom nějaké to převýšení. Už by to bylo asi efektivnější. Ale jak ještě jednou zmiňuji, o trigonometrické nivelaci jsme se vlastně neučili, takže je mi ten termín nový. Každopádně tohle by bylo všechno k této otázce. A tak se mějte, tak zatím.